Takže je tu další neděle, je tu další Sunday Evening on Carpinus na webu diablofans.cz. Já vás tu vítám jménem Carpinus týmu, který dneska zastupuje AJ. Dobré ráno všem. A než Garn uvítá dalšího spolupachatele, já chci hned na začátku poděkovat Človíčkovi, co se nechá říkat Gurk, který pomohl s překladem jednoho z témat. Dalším člověkem, který dneska se mnou bude hrát, je Dirtiel. Zdravím. A posledním člověkem, který tu dneska s námi bude, je Eraser. Nazdar. A já jsem Garn. Takže vítejte. Dneska nejdřív uvidíte gameplay Demon Huntera Manka a potom našemu adminovi Fora Gramatorovi jsem slíbil, že uvidí nějakého Wizarda, takže já si potom svičnu na Wizarda a už na Dirtovi, co si vybere on. Takže můžeme začít a na začátku hned předávám slovo Eraserovi, který vám řekne nějak v rychlosti nějaké hot news. A my můžeme hrát. Takže z noviniek, čo si pre nás Blizzardi tentokrát pripravili. Také tie dlho očakávané, takzvaný move button. Určite ste o tom počuli v minulých Sunday Evening. Ide o, jak by som to povedal, takzvané modifier tlačítko. Ak držíte toto tlačítko, hoci kde kliknete, postava tam pobeží bez toho, aby útočila na potvory. Aj v prípade, keď klikáte napríklad priamo do stredu obrovské masy nepriateľov. Je to pomerne dlho očakávaná, vyžadovaná novinka. Ľudia to vyžadovali už odtedy, kedy Blizzardi vlastne ukázali, že v D3 je tzv. Stand attack tlačidlo, pri ktorom útočíte na nepriateľov bez toho, aby ste sa pohli. Takže myslím si, že táto vecička vám môže zachrániť nemalo ripnutí. A nemalo ripnutí vám môže zachrániť aj ďalšia vec, a to je konečne nabindovateľný Town Portal. Áno, áno, je to tak, Town Portal si teraz môžete nabindovať na ľubovolnú klávesu podľa vašeho uznorozumenia. Je to tiež taká drobnosť, ale môže to zachrániť krk, a hlavne na hardcore. Ďalej, ďalšia novinka nebola v oficiálnom changelogu, ale kto hrá betu, tak si to určite všimol. Zmenili sa levely, pri ktorých sa vám otvárajú nové skill sloty. V bete je to momentálne zmenené na levely 1, 2, 4, 9, 14 a 19. Ale reálny efekt je, že máte stále len 4 dostupné skilly na maximálnom leveli v bete, čo je 13. Pre nás v bete to prakticky teda veľa neznamená, ale môže to znamenať zlepšenie charakter progression pri plnej verzii hry. Väčšia zmena, alebo novinka, ktorú nás Blizzard obdaril, je chat changes, alebo zmeny v chat interface. Sú to zmeny, ktoré sa odohrali, alebo uverejnili už v minulom, teda 13-kovom beta patchi. Veľa ľudí ale plakalo a nariekalo na forách. Nepáči sa im funkcia tohoto systému. Blizzard totiž implementoval chat systém podobný tomu v StarCraft 2. Jeho hlavným cieľom bolo umožniť hráčom rýchlo a jednoducho joinovať hry s inými hráčmi. To sa ale nepáčilo nejakej istej časti komunity Diabla, ktorá chcela chat, ktorým slúži ako plnohodnotný nástroj na komunikáciu. Istá náhrada za napríklad IRC je určite niečo, čo by niektorí hráči očakávali. Avšak v čete sú určite nejaké zaujímavé funkcie, ako napríklad inspektovanie, ale momentálna podoba chat interface nie je použiteľná ako náhrada za IRC. Neskôr sa Bašiok vyjadril na adresu týchto zmien. Chcel adresovať hlavne na tých ľudí, ktorí veľmi, veľmi silno nariekali, že tento chat nie je to, čo očakávali a že im to veľmi vadí. Povedal, že berú na vedomie, že niektorým hráčom ten chat nevyhovuje, ale ja si myslím, že jeho dôvody na to, prečo sa chatu nebudú teraz ďalej venovať, sú dosť rozumné. Odôvodnil ich totiž tým, že je to pomerne malá časť komunity vyžaduje túto zmenu, ale im by zabralo dlhý čas túto zmenu
vyladiť do úspešnej podoby. A tento čas by oddialil úspešné vydanie plnej hry. A našťastie ale nevylúčil prípadné zmeny po vydaní Diablo 3. Ako plus môžeme ale povedať, že Diablo 3 má svoj chat už plne integrovaný do Battle.netu 2.0. Takže sme zase o krok bližšie k finálnemu produktu. Taktiež ste v minulý Sunday evening mohli počuť o tzv. Battle.net balance. Novinkou je, že je odteraz možné plne synchronizovať váš PayPal účet s vašim Battle.net účtom. Je to niečo, o čom sme už hovorili. Tuto možnosť môžete využívať pri prevode zisku z Real Money Auction House na reálne peniaze alebo na nákup v Battle.net Store. Môžete si kúpiť rôzne Blizzardie darčeky, sošky, figurinky, ale takisto aj hry. Jedna vec je, že Real Money Auction House ešte nie je spojaznený, takže reálne môžete nakupovať len tie hry a sošky a trička a podobné veci. Finálnou zmenou, ktorou nás obdarili Blizzardi, je nový skill kalkulátor. Určite ste si to niektorí mohli všimnúť na oficiálnej stránke Diablo 3. Nový skill kalkulátor je prepracovaný a podobá sa skill okienku a interfejsu priamo z hry. Môžete si tam aj pomocou Advanced Tooltip vyrobiť váš ľubovoľný build, taký, aký vám bude vyhovať. Môžete si pozrieť, aké to bude mať čísla, aké to bude mať funkcie. Všetky runy sú tam dostupné, aj s ich podrobnými popiskami. A čo je super, takisto ako v minulých verziách skill kalkulátoru sa môžu buildy uložiť a môžete ich aj exportovať. A o runách a skilloch ešte ostaneme, lebo viacej o vývoji systému run, skillov a ich dopadu na znovu hrateľnosť vám povie AJ. Sa páči. Tak, ja ti ďakujem za slovo a ja mám takový delší úvahu o všem dohromady o runách, skillech a o znovu hratelnosti. Takže to vám hezky po pořádku. Runy nebyly moc dobrým tahem k tomu, aby mě jako hráče motivovali ke sbírání dalších předmětů. Protože jak jsem jednou získal 6 z jednoho typu, už jsem další nepotřeboval. Poté byl systém vylepšený, nebyl tak špatný, ale z inventáře tak trochu dělal noční můru. A dále ranky nebyly moc působivé nebo účinné, takže neměly ani moc velký efekt pro samostatnou kustomizaci charakteru. Jediné, co mohli, takže ti na chvilku prostě dali ten pocit, že jsi cool, protože máš štěstí, že si ho zrovna našel nebo nějaký koupil, ale to není příliš mnoho. To jako prostě herní lákadlo nestačilo. Obsahovali sice postupné vylepšení síly, ale některé z nich doopravdy měnily mechaniku hry, jak se staly silnějšími. Ale mimo to ne všechny druhy run se stupňovaly dobře. Je mnohem důležitější mít mnoho možností zasáhnout do skillu s větší působností, než jeho postupné vylepšení. A bylo teda téměř nezbytný vyjmout některé efekty run a zkusit vymyslet nějaký nové, které se budou stupňovat lépe. S úměrným odemykáním vlastně nových skillů se může hráč vést skrze hru a odemykáním pasivních a runových efektů by pak mělo usnadnit pochopit více komplexní mechaniku té hry samotné. To samozřejmě neznamená, že nakonec, nebo takhle, to neznamená nakonec udělat konec takový, že všechno je unlock, odemčený, že všechno je možný. A jsou proto takový, dá se říct, dva důvody, že prostě velký mega hustodemonský zásah do skillu je větším přínosem než pár malých. A tím myslím ve smyslu, že je lepší jeden velký zásah do skillu, který ho ovlivní více než pár malých, který se pasivně mění každým levelem. To už tu prostě párkrát bylo a neusvědčilo se to. A proč teda nedát aspoň na výběr, který z run si během postupu na novou úroveň vyberu, místo toho, abych ji dostával stále ve stejném pořadí? V podstatě si nemyslím, že to byl špatný nápad, ale řízené, v úzovkách řízené levelování postavy má pro hráče mnohem větší cenu. Místo programování v podstatě dvou rozdílných přístupů k hráčům v jedné hře, dá se říct jiným ujíček, kdy jedno z nich bude opravdu výzvou pro hardcore hráče, že bude vyžadovat více času na vývoj,
tak radši prostě pracují na postupném odkrývání herní mechaniky, protože hardcore hráči nejsou jediní, co hry hrají. Hra se prostě nemůže nebo nebude dělat jak pro hardcore hráče, tak pro v úvozovkách normální. Je to těžké rozhodnutí a jak už to s nima bývá, tak je nevždy populární. Oni se prostě pokouší přistupovat k otázce odemykání run šikovně. Hardcore hráči, kteří znají více z herní mechaniky, dokonce nebudou chtít sbírat runy, které ještě neodemkly. Jistě, že si můžeš jako vybrat a vzít si třeba Mana Regen variantu na levelu 2, ale nebudeš to chtít. Mimo to je tohle parádní věc, jak odměňovat hráče po celou dobu až do levelu 60 a přidáním některého z mnohem účinnějších runových efektů v pozdějších částech hry může pozbudit více lidí k dalšímu hraní skrz normál obtížnost. A Bašok k tomu má takovou pěknou poznámku, kdy říká, přijde mi podivné, že lidi chtějí být omezováni, ale nemají rádi, když nějaké omezení uděláme. No, on je to prostě paradox. Lidi chtějí, ale pak jsou naštváni, když to dostanou. Tak třeba v Diablu 2 byl jsem dost dlouho omezován, v podstatě nějakých 8 let. Neměl jsem žádnou možnost změnit atributy nebo skilly. A vše, co jsem dělal, bylo hledání toho nejlepšího itemu na build. Jaké to je nemít vlastně možnost volby, šetřit levely nového charakteru, jako například u Windruida, kdy jsem čekal na level 30, a být nucený hrou, a nebo mít možnost využít znalosti hry, nabité zkušenosti a změnit a přizpůsobit svou postavu, jak chci. Tohle má takový určitý psychologický předpoklad. Můj argument je, že to ve skutečnosti není lepší nebo zábavnější hra, a psychologie procesu kustomizace není vlastně založená na jakékoliv reálné herní potřebě být lepší nebo zábavnější hrou. Pro některé hry to může platit, protože mají herní styl, stimulaci nebo jiné mechanismy, které fungují dobře s tímto druhým systému. Není to tak u Diabla, není to tak u World of Warcraft. Oni se prostě teďka Blizz upsali k myšlence, že v RPGčku tvoříte charakter, investujete do některých možností a to dělá hru zábavnou. Nevěří, že to bude pravda u těchto dvou her i nadále. Může to dávat smysl u jiných her, ale u Blizzardích už ne. A k tomu je teda potřeba poznamenat, že třeba ve World of Warcraft jste nemuseli vybrat všechny vaše ability založené na talentech, kterýma bych argumentoval, že dělají kustomizaci v Diablo 3 nucenější. A každopádně Diablo hry byly vždycky o znovuhratelnosti. Říkáte, že znovuhratelnost dělaly náhodné lokace, dropy, monstra a že Diablo 3 nemá nic z toho a ještě k tomu má limit 10 charakterů. No předně si musíme uvědomit, že znovuhratelnost není to samé jako znovulevelování charakteru a zkoušení něčeho nového. Znovuhratelnost je potěšení že ze získávání zkušeností, i když jste už dokončili hru a její hlavní příběh. Většina her, co budeme říkat, znovuhratelná je vlastně jen kvůli tomu, že na konci se ukáže obrazovka Game Over. A ono Diablo ve skutečnosti nemá znovuhratelnost díky náhodným prvkům. Osobně mám rád levelování postav, protože levely a nové vybavení, které dostaneš, ti připadá jako odměna. Je to velká zábava získávat věci na blbnutí a ještě se díky nim cítit silnější. Myslím si, že je skvělé, pokud si to zároveň užíváš. Tohle je ve hře pořád možný. Můžeš vytvořit novou postavu v jiných regionech, jen prostě změníš server. Pokud máš zaplněných 10 slotů, tak prostě změníš server. Nebo můžeš, a teď jako bacha, jo, tam tady dá big surprise, prostě vložíš všechno ze sdílený truhly, smažeš postavu a užiješ si nový levelování. Jako ta možnost tu je. Proces levelování, pokud ho máš rád, je prostě stále možný. Nelevluju více do postav jako ve WoWku stejného typu, protože nechci utratit nějaký zlato za respekt. Levluju nový postavy, protože si užívám levelování nových postav. Nyní, pokud bych byl donucený levelovat novou postavu, protože bych chtěl zkusit nový build, nemělo by to absolutně nic společného se zábavou při levelování postavy. A to je vlastně ta myšlenka. Toto se může shodovat. Můžeš levelovat nový charakter, protože ti to baví, a zároveň, protože jsi k tomu donucený, ale není to jedno a to samý. Takže prostě a jednoduše v expení ti nikdo nikde nebrání. V expisi 10 postav, změny realm, v expisi další, pak je třeba smash
A můžeš to dělat, dokud tě to mrzí, ale je důležitý, aby ty hráči, kteří na tady těch věcech trvají, vlastně nenutili dělat to samé, co chtějí oni ostatní hráči, protože každý jsme jiný, že jo. Další věc je taky, ono to tak vypadá, že blizzardovský preference nejsou v RPGčkách, jako v RPG elementech, kde hráči mají větší kontrolu a více prostoru v rozhodování. Hodně vyjádření to vypadá ve smyslu, že Blizzard chce dělat hry s odlišným herním zážitkem, který bude více fixovaný na samotný děj hry, než na vylepšování charakteru. To by mohl být přijatelný přístup, ale určitě to odcizuje hru těm hráčům, kteří si rádi užívají RPG prvky. K tomu je na druhou stranu potřeba říct, že RPG prvky to stále jsou. Stále vytváříte buildy postav, stále se snažíte najít vhodný mix nastavení a ještě s větší důležitostí hledáte itemy, které vám pomohou být úspěšný. A to je úplně vlastně přesně stejná věc, co jsme dělali ve dvojce, takže to opět není žádný jako odklon od těch milovníků dvojky. Furt to ta trojka obsahuje. A teďka malinko odbočím, ale nelekejte se, protože on to všechno vlastně, všechno to souvisí se vším. Celý WoWko je naprosto jen o konci hry, endgame do expení. Dovršíš nejvyšší level a poté stále naháníš další a další gear z posledního patche. Takže leveling je v této hře převážně jen o tom dostat se na nejvyšší level. V tomto rozsahu je expení něco jako ta dřina, kterou si prostě musíš oddřít. Původně systém talentů byl nepřístupný pro podpůrný povolání, proto dávalo smysl pro WoW zavést reset talentů, kde můžeš rychle zjistit, co pro tebe funguje nejlíp bez nějakého omezování. WoWko prostě moc není hra, kde si můžete vybrat, s kým budete hrát. Jestli chcete mít prostě dobrý prožitek z endgame, to je z hry na nejvyšším levelu, raidování a podobně, tak potřebujete guildu a potřebujete si ji přizpůsobit tak, abyste byli užiteční. Takže vaším cílem se stává vyexpit postavu na nejvyšší level. Ale samozřejmě nesmíme zapomenout na příležitostní hráče, co nehrají tak často a kteří tu hru neberou tak vážně. Pro ty hráče není důležitý vytáhnout poslední kousek prostě DPSka a není pro ně důležitý zabít všechny bose. Pro ně je důležitý zahrát si s kamarády a projít si třeba nějaký nižší dungeon. A v podstatě tady to myšlení Blizzardu ve WoWku se vlastně, když tak koukáme na ty updaty a změny, bety se vlastně projevují i do Diabla 3. Nicméně, Diablo z mýho pohledu je hrou zaměřenou na putování. Jednou, jak váš charakter vymlátí vše na hel obtížnost Diablo 2, tak tu není moc co dalšího dělat. Výjima farmení pár užitečných předmětů, ale na co je na konci použít, když ty itemy máte? Myslím, že hodně z vás teď bude argumentovat, že je to ten čas, kdy právě Diablo začíná být Diablem. Hledání předmětů a zlepšování vlastně vašeho charakteru jsou jedním z pilířů hry. No, k tomuhle vlastně Blizz nalil a stále nalévá tuny času do toho, aby se ujistil, že konec hry bude super prostě hustě epický. Samozřejmě nechce ubírat na našem osobním prožitku a Bašiok k tomu říká, myslím, že je důležité si užít cokoliv chcete z důvodu, pro který si to užíváte. Takže podle mě furt, ať nadáváme, hejtíme, nebo jsme spokojení, z těch vyjádření to vypadá, že vědí, kam jdou a vidí, za čem jdou. Což je lepší, než kdyby jako v jiných hrách poslouchali názory ze všech stran a furt se tu hru měnili a oddalovali vývoj. Jedna potom z dalších výtek, směřující z Diabla 2 na Diablo 3, je, že si můžeš udělat dvě Amazonky tak, že budou totálně odlišné. Budeš se jinak rozhodovat mezi staty a skilly. To je proto, protože tu jsou skill body. Není podstatné, že některé skilly si můžeš třeba špatně vybrat, ale je potřebný, aby když si něco zvolíš a chceš to vrátit, aby zde byl nějaký systém, který mi to s nějakým úsilím umožní nazpět. Hráči se obávají, že to v Diablo 3 je vlastně jenom pár voleb, ale lze je až příliš jednoduše přepnout. A ještě k tomu kdykoliv chceš. Skilly z Diabla 3 sice vypadají mnohem vyváženější, a že základní hra vypadá opravdu dobře, ale přesto hodně výtek si týká toho, je-li tu vůbec nějaká možnost, která by z mého charakteru udělala charakter rozdílný od jiných ze stejného povolání. No a samozřejmě, můžete být jiný v tom, co děláte.
jaké rozhodnutí zvolíte. Myslím, že je tu takový krásný postřeh z těch habrilionů stylů nebo kolika runových variant, ze kterých si můžete vybrat 6, a 16 rozdílných pasivních run, ze kterých si můžete vybrat 3, tak si každý určitě nevybere variantu A. A Bašio k tomu poznamenal, že jestliže někdo najde nejlepší build na Wizarda a ostatní s tím budou souhlasit, že ten build je nejlepší a všichni, co hrají, tak si ten build přehodí ty talenty, i když nechtějí, protože ten build je prostě nejlepší, tak oni jako vydavatelé, jako Blizzard, ty hry spamou. A mě by teda, takže opravdu jim na tomhle záleží, snaží se to opravdu balancovat a opravdu nechtějí, aby to skončilo jako ve dvojce, kdy bylo pár buildů a ty se prostě hráli, protože drtili absolutně všechno. A vlastně v celkovém přístupu ohledně talentu, run a skillu, říkejte tomu, jak chcete, se Blizzard snaží o to, aby vyvážil poměr mezi co největším množstvím voleb, možností úpravy charakteru, aby uspokojil i ty hardcore hráče, které zajímá vše ohledně herní mechaniky, a na druhé straně co nejjednodušší ovládání a přehlednost pro běžné hráče, tak aby si každý talent, skill a herní rozhodnutí bylo smysluplné a hratelné. Snaží se vyvarovat zaručeně v uvozovkách zaručeně fungujícím buildům pro všechny. Build charakterů musí vycházet z herní zkušenosti hráče a vlastně z jeho vlastních osobních preferencí. A i když si vezmete, že některý třeba hráči kašlou na to, že někdo s nimi může soupeřit například v achievementech a podobně, ale zajímá je čistě a opět ta zpropadená znovu hratelnost, tak chtějí dělat stále nové charaktery, stejné klasy a dělat rozdílné rozhodnutí, které povedou k rozdílné funkčnosti a identifikaci unikátního charakteru od jiných. Takže někomu limit 10 charakterů vážně brání tomuhle snažení. Pro jiného naopak ta volnost a možnost nekonečného hraní, respekt systém a možnost mít víc než jeden charakter o stejné klasy se zdá naprosto skvělá věc. A otázka zní, proč vůbec expíte nový charakter? Je to proto, že máte rádi leveling a odměny spojené s odemčením nových abilit a ty zlatavé různé grafické efekty, když postoupíte na novou úroveň? Naberete si vážně stejný skilly s dalším charakterem? Jako v pravdě to považuji za docela šílenost rozhodnout se k levelování nového charakteru a nechtít zkoušet nové věci. A nebo jinak, proč expíte nový charakter? Nemůže to být tím, že chcete zkusit nový build, protože nový build zkusíte se svým existujícím charakterem? Samozřejmě tě může pohltit, že roleplaying. Je to nějaký mýtus ohledně tvý postavy, jak jsi šel do barbarské školy a tam se naučil věci a objevil jsi třeba, jak máchnout se svým mečem novým způsobem. A to je cool, jako můžeš si představit celý ten příběh kolem své postavy a události, které předcházely k tomu, že si náhle schopnej máchnout s mečem novým způsobem. To je jako naprosto brutální věc k tomu, aby si se zžil se svojí postavou. A Bašok na to má takovou hezkou větu k tomu přihodil, když mluvil vlastně o své barbarce, myslím, a říkal, to je snusnu. Bojovala s medvědem a naučila se používat VVčko. Osobně miluju to, a je to totálně v pořádku, že spousta her toho naplno využívá. Takže když se na to podíváte, jak oni vlastně mluví a mluví o tom a i Bašok, jak o tom říká, tak oni chtějí, abyste se zžili s tou jednou svojí postavou, abyste si na ní zkoušeli ty buildy. Prostě, abyste měli jednu postavu a ta se stala v podstatě v té hře vaším životem, abyste si s ní všechno prošli, všechno naučili, všechno vyzkoušeli. Nechce lidi prostě nutit dělat každou postavu znova a znova a znova. Jenom abyste vy, volové, když nechtějí něco zmáčknete špatně, prostě museli to smazat a jít znova. Takže myslím si, že tohle je dobrý přístup. Ty, co chtějí si dělat jednu postavu za druhou, můžou. Ty, co nechtějí dělat jednu za druhou, nemusí. A přitom všichni můžou dělat to, co chtějí. Takže myslím, že v tomhle Blizzard opět má za jedničku. A abych to tak úplně shrnul, tak Bašok řekl takovou hezkou věc. V praxi jsme nenašli, že by u Diabla 3 byl příběh kolem postavy nějak ztracen. Stále máte skilly, které preferujete. Stále můžete provádět osobní customizační volby, ne protože musíte, ale protože to chcete. A ona není žádná šance, že by každý chtěl to stejné. Žádná šance prostě. Je to jen cesta mnoha možností. A to je ode mě úplně všechno.
Tak díky, to bylo opravdu velmi vyčerpávající. Věřím, že i pro vás, i pro AJ. Moment. Já tady jenom koukám tak nějak do chatu. Já jsem měl teda připravené ještě video, ale buď ho necháme na příště, anebo ho úplně sabotujeme, protože většina lidí ho už zjevně viděla, jsou to sestřihy videí, které se házely na stránky. Takže buď z toho uděláme pak nějaký sestřih, anebo to vůbec nebudeme zveřejňovat. Což znamená, že teď je čas pro nějakou diskuzi nebo pro vaše dotazy. Myslím vás jako ne Erase s AJM a Dirtíka, ale pro čtenáře, posluchače, lomeno diváky, lomeno čtenáře webu. A já bych to otevřel první otázkou, která se dneska objevila v komentech, a to sice, jaký je vlastně rozdíl mezi one hand a two hand zbraní. Já to ukážu za chvilku, až se dostaneme do města, protože tam je to krásně vidět na dvou předmětech. A až tady zabijeme pána Skeleton Kinga. V praxi je rozdíl takový, že dvouruční zbraně mají o 20 až 30% větší DPS a jsou v zásadě pomalejší, to je jakoby jejich vlastnost, to není pevně dané, ale není to úplně pevně dané, ale většina dvouručních zbraní je opravdu velmi pomalá, jak to bývá v každém RPGčku. Což znamená, že máte, pojďte do města, použiju klávesovou zkratku, jestli jste si všimli, tak jsem ukazoval to, o čem mluvil Eras, ty skilly jsem ukazoval, ukazoval jsem ty klávesové zkratky, všechno nabindovat, ještě jsem tam ukázal i elective mod a podobně. Takže co se týká těch zbraní, já teď data poprosím, abych chvilku počkal, co tady budu blbnout ve městě. Ukazoval jsem, nebo koukal jsem se, že se to dá dobře ukázat na... Momentík. Jo, tady je dvouruční meč pro 8. level a má necelých 19% DPS. Pokud si vezmeme... Tady byla... Jo, zbraň pro 9. level, což je ještě trošku víc, ale má 16,2 DPS, to znamená, můžete vidět, že opravdu nějakých asi... A něco málo tam je, nějaký malý rozdíl. Řekněme, že pokud by to bylo úplně na stejném levelu, tak by to ta jednoruční zbraň měla třeba 15 nebo 14 DPS a ta dvouruční třeba 18. Jo, takže vidíte, že tady je rozdíl 9. level 16,2 DPS, když máme dvouruční zbraň, tak má necelých 19, takže ten rozdíl tam je. Druhá věc je vlastně ten attack speed, což můžete vidět, když najedu na tu zbraň, tak pod poškozením máte 1,38 attacks per second. Čím vyšší číslo, tím lepší, je to počet útoků za vteřinu. Takže tato jednoruční zbraň má třeba 1,38, což je ještě relativně pomalé. Tento meč má 1,1, což 1,0 a 1,1 jsou takové nejčastější u těch dvouručních zbraní hodnoty. Vidíte, že tady je to pomalu u všech. Tady dokonce 0,9 u kladiva. A můžete si všimnout další věci, že ta rychlost, ty attacks per second, se liší i podle typu zbraní. Můžete vidět, že sekery mají 1,0 v zásadě, kladivo je ještě pomalejší 0,9 a všechny meče mají 1,1, takže jsou nejrychlejší. Tak toto máte i u kuší, že třeba dvouruční kuše versus luk. Luk je rychlejší, kuše je pomalejší. Takhle je to udělané vlastně u všech zbraní, takže i záleží, jestli budete chodit s mečem dvouručním nebo s dvouruční palicí. Každý ten playstyle bude trošku jiný. Ale co jsem chtěl ukázat je teda, že máte o 20% větší damage na dvouruční zbraň než na jednoruční. A v čem je teda lepší jednoruční zbraň? Pokud jednoruční zbraň použijete tak, jak já u Wizarda, to znamená, že mám sekeru a knížku v druhé ruce, tak nedostáváte žádný bonus. Pokud máte jednoruční sekeru a štít, tak také nedostáváte žádný bonus, ale pokud si dáte do hlavní i vedlejší ruky, do levé i pravé ruky teda, když si dáte zbraň, tak se vám začne připočítávat 15% takový skrytý boost na rychlost. To znamená, že máte o 15% větší attack speed jakoby s oběma zbraněmi. Což znamená, jo, ještě kdyby někdo nevěděl, tak DPS vlastně zbraní se počítá tak, ne že mám jednu zbraň a druhou zbraň, to znamená, že mám dvojitý damage, že mlátím prostě oběma, ale je to tak, že mlátím na střídačku. To znamená, že když máte jednoruční zbraň, pokud máte jednu jednoruční zbraň a dvě jednoruční zbraně, které jsou úplně totožné, všechny tři ty zbraně, tak to, ten damage je, to DPS je v obou případech stejné, až na ten 15% boost skrytý attack speedu.
což znamená vlastně, že pokud chcete jít na dual wield, tak musíte najít dvě bombastické zbraně. Pokud najdete jednu bombastickou a jednu, která vám bude k ničemu, nebo která bude horší, ale bude dávat třeba staty, tak vám to ten DPS může v konečném důsledku snížit. Takže když se nad tím tak trošku zamyslíte, tak v Diablu 3 jsou hodně zvýhodněné štíty. Hodně. Hlavně třeba na Barbariana. Barbarian jde krásně postavit takovým způsobem na jednoruční zbraň a štít. Má to obrovskou sílu, protože vlastně sice nemáte 15% attack speed boost, ale ten štít vám dá šanci na blok, dává vám spoustu armoru a většinou i šílené množství statů, mnohem víc než ta zbraň druhá. Což znamená, že vyměňujete 15% attack speed za spoustu armoru a za šanci na blok, což je podle mě docela fair trade. Takže pokud jste uvažovali třeba u Barbarianovi s dual wieldem, zkuste zauvažovat o Barbarianovi s jednoručkou. Je to opravdu hodně silné, dává to pořádné šlupky. Takže tolik k tomu prvnímu dotazu. AJ, máš tam nějaké ty, nějaké dotazy? Koukal jsi na chat? Hodil jsem ti do Karpinu. Jop. Vážně? Plus je tam taky dotaz, proč byl zrušen Mystic a co s tím je? Jo, proč byl zrušen Mystic? A oni tam, oni hlavně zrušili enchanty, protože se jim to zdálo jako dualita k gemům. Vlastně gemy jsou věci, normálně, gemy fungují stejně jako v Diablo 2, nebudu vysvětlovat, jak fungují gemy, pro boha. Máte díru v brnění, do toho hodíte krystal, to vám přidá nějak, nebo drahokam, to vám přidá nějaké staty. Enchant je vlastně to samé, akorát tam nepotřebujete tu díru, ale máte jeden enchant na item. To znamená, že ono je to vlastně to samé, ono to fungovalo stejně, přidávalo to stejné staty. To znamená, že bylo jedno, jestli máte item, kde je jeden socket a do toho dáte gem, anebo jestli máte item bez díry a dáte si na ně enchant. To, jako vycházelo to úplně stejně, takže to oddělali a jakoby zjednodušili trošku ten systém řemeslníků. Že už jsou v tuto chvíli vlastně jenom dva. A ta funkce toho mystika se nějak rozházela. Tam bylo enchantování a nějaká výroba nějakých vents nebo nic takového a to dali blacksmithovi. Takže to. Co se týká ještě jednoho komentáře v komentech u novinky, u dnešního selcu, nějaké vyjádření ke změně Shadow Power u Demon Huntera, tak já si osobně myslím, že Shadow Power dost předělali na PvP skill. Kdo neví, o jakou změnu šlo, tak šlo o to, že byly to takový ty fialový křídla u Demon Huntera, který... Hele, drtík mi něco vyhodil. Wow. Tak tohle je třeba zrovna úplně hustá zbraň se socketem, kam můžete hodit gem. Tak se na ní pokochejte, 52 DPS je docela sick. Samozřejmě nemůžu nosit 26. level. 26, no. Bohužel. Kde jsem to skončil? Jo, Demon Hunter. Fialový křídla, který dávali 20% zvýšený attack speed. Předělali to, teď to dává 20% lifesteal. Ale jenom na 3 vteřiny. Tehdy to bylo, tuším, 6 vteřin. Pro mě trochu zklamání, protože v PvE, nebo v PvM, v tuto chvíli jakoby docela nepoužitelný skill. Má sice hezké runy, ale 20% lifesteal na 3 vteřiny za 20 disciplin je podle mě úplně něco šíleného. Disciplin máte v základu 30 a regeneruje se vám rychlostí, pokud vím, jeden za vteřinu. To znamená, máte skill, který použijete jednou za 20 vteřin a na 3 vteřiny vám to dá 20% lifesteal. To je nevýhodné, podle mě. Jsou tam lepší skilly, o dost lepší. A i když to tam dává nějaká runa, že to přidává 15 hit rate per second, pořád mi to přijde hodně slabé. 3 vteřiny je prostě šíleně málo. Pokud by to zvedli, ještě trošku boostli, aspoň na těch třeba 5-6 vteřin, tak by se o tom dalo uvažovat jako o PvM skillu, ale jinak teda jako volím pro PvP, řekněme. Určitě. Aha. Tak nic, asi znova rerollneme Chary a ještě ukážu nějaké další postavy. Na ty dvouruční versus dvě jednoruční zbraně jsem odpověděl. Jo, tady je jeden dotaz, jestli... Přemýšlím, tady mám toho Barbariana ze štítem. Dáme Demon Hunter. Já mám většinu těch postav očesaných. Jinak, Derte, seš tu? Doufám.
jsem tady. A mohli bysme udělat jednu věc, mě chybí jenom jeden achievement, abych měl všechny achievy v betě. Umrtí? Jo, můžeš si vytvořit první levely a jít se nechat se zabít? Prosím. Ach jo. Beti Garne, tady hodím ještě pár otázek. Jo, koukám na to. Nebo chceš, mám ti říkat, nebo si řekneš? No, můžeš asi některé. OK, tak třeba první, docela hezká. Jak se dostanu k mrtvole, když umřu? No, jak se dostanu k mrtvole? Nedostaneš se k mrtvole. Buď tě zvedne tvůj spoluhráč, tím, že na tebe klikne, to uvidíte teď v praxi, protože já potřebuji achievement, abych každou klásu zabil, každou klásu jednou zvednul, jako... Já nevím, jestli je to skill, nebo jestli ta postava, jako jak to vizuálně používá, to je myslím skill, že přijdeš a chvilku tam děláš něco, nevím teď co, protože my jsme profíci, my neumíráme, takže děláš něco a ta postava znovu ožije a pokud to něco neuděláš, tak se objevíš na posledním checkpointu, což je většinou poměrně blízko, nemusíš moc dobíhat. Invite. Já nemůžu invite. Okay. Další věc, Zero One, jak dlouho ještě odhadujete do vyhlášení vydání samotného Diabla? Říkali in the near future, tak zkus třeba AJ k tomu ty se nějak vyjádřit, co si myslíš z toho posledního dění. No, podle mě do dubna je to venku. Všechno to směřuje na ten duben, červen maximálně, nemůžu si pomoct, ale... Já si založím taky první level. Potom tady... Rastic, co zatím víme o PvP? Nic. Všechno, co jsme věděli, už bylo pozměňováno, upraveno, takže v podstatě opravdu teď nevíme o PvPčku nic. A potom Myša CZ, proč nikdo nehraje Witch Doctora? Nebo hraje. Protože Witch Doctora hraje jenom AJ a nikdo jiný. Jinak mě nejde tě invitnout, zkusí do taky hry. Invite no ty mě. Po error. Voko se to ptá. Taky. Nevíme něco víc o prolížení mrtvých postav na hardcore? Bude hřbitov nebo něco? Jo, něco takového bylo, že? Ten Hall of Fallen Heroes. Pokud ano. No, není to zatím specifikované, ale má být, když vaše postava umře, má být síně, prostě nějaká síň slávy pro mrtví. Nevíme, co v tom se bude ukazovat, nevíme, jak to bude vypadat, jenom víme, že to 100% bude v základní hře. Jinak ještě abych odpověděl tam ten jeden dotaz, tak jo, přes shift, shift plus klik, jdou házet do chatu předměty. Tak mě se nechám zabít. Jo, jo. Ale oni budou střílet ti lučišníci, tak to asi nevíde. Tady má dotaz Zbyek, možná Zbyněk, dotaz na mě, co říkám na ten brutálně nízký damage u psu. Tím typu myslí, že z 15% snížili na 9% za zbraň. Myslí si, že z toho udělali nepoužitelný skill jako kostry u Necromancera na Hell. Kostry u Necromancera na Hell v Diablo 2 byly silný, když si věděl, jak jim pomoct. Ty psy, vzhledem k tomu, že upravili pár pasivek, tak ty psy jsou brutální damage i teďka. Ale nedělá se ta damage přes zbraň, dělá se přes skilly. Takže ty psy jsou stále neuvěřitelně silný a berou ještě k tomu navíc regen. Co máš ty HP regen na sobě, tak oni to z toho všechno berou. Takže ty psy utankují cokoliv v podstatě a v podstatě nemá jak umřít. Takže nebál bych se, je to furt velice, velice silný tenhle build. Hlavně Dar teď nemá jak umřít, což mě docela zvědí. Zkuste hospodě, jak tam máš těch 5 zombíků, tam by nikdo neměl střílet. Ona střílí, ne? Myslíš? No jo, jo. Zkusíme, no. By člověk nevěřil, že tím svojím blukem na zádech. Ježišmarja. Ale jo, dávají mi. Myša CZ otázka. V minulým Diablo šlo lootovat ucho jako trofej v PvPčku. Myslíte si, že bude něco podobného? Jo, no. Asi Kraken možná. Mně říkali ucho. Když se podíváte na video, kde ohlašovali PvP arény, tak tam máte, tak tam jedna z hlášek, wow. Hodem. Jo, počkej, na to nemůžu kliknout. Jo, dobře.
Jsi živej? Jsi živej. Nice. Takže jsem super. Tak sviční chár. A... já zatím půjdu dál a připoj se na mě asi. Každopádně jedna z hlášek tam bylo. Povídej. To nechám na tebe. Sporogar, naposlal jsem mu mail, jestli, jestli by mě pak odepsal, dík. Jo, maily čtu. Ale máme toho teď dost, připravoval jsem stream, takže... Garne, jak je to s tím uchem? Nenechám tě. Já jsem to nedopověděl. Bylo tam něco jako, komu bude patřit ucho, nebo něco takové, nějaká taková hláška tam byla v tom úvodním videu, takže já si myslím, že to zachovají. Garne, máš? Jo. Jo. Teď by mě zajímalo, proč Pešák píše dobrá blbost, Nerez. Vysvětli, osvětli. My ti to zkritizujeme. Dost rychle, Rez. Počkej, ještě tam máme někoho zabít z té hospodě. Dá ještě si s ním promluvit znova. Já tady mám Kill the Reason. Jo, aha, ona se tady mlátí ještě se zombíkem v hospě. No, já nevím, že krátký cast při Resu. Mně nepřišel teda moc krátký, když tam do nás bušilo 20 monster a my jsme ve třech to dávali. Jako, jak já jsem hrál na Gamescomu 2010, jsem hrál Betu Diabla 3 z toho, z druhého aktu, to ten pouštní akt, a na to, že tam jsem měl sami modrý a rareový itemy, tak nebyl fakt problém umřít a resování tam vypadalo asi tak, že vy jste se zastavili, ten cast má myslím 3 vteřiny, a za ty 3 vteřiny, pokud jste neměli full HPčka, tak jste byli prostě dole, protože už v tom druhém aktu na normál zůstat statický na místě se rovnalo docela jisté smrti. A nechci vidět, jak to bude na Infernu. Jako už tak, když teď s klukama tak nějak řešíme buildy a přemýšlíme nad tím, co a jak budeme hrát, tak už tak si docela přemýšlíme nad tím... Au. Přemýšlíme nad tím, jako... dobré, moment, tu... se jdu se k Dirtíkovi prostřílet. On to má tak 2 vteřiny možná. Tak co? Okay. Tak jsme docela přemýšleli jako některé skilly, jako třeba Rapid Fire, jestli si je vůbec brát, protože vemte si, jako ono je sice fajn, že stojíte na místě a kosíte kulometem, jenomže stojíte na místě. A některé ty projektily potom už na těch vyšších obtížnostech a i v tom druhém aktu byly neuvěřitelně silné. Takže... myslím si, že pokud jeden z hráčů třeba v partě umře nějak tak, jakože třeba jako nevědomky, nebo ne úplně jenom nějakým nedopatřením, tak ten, jako je to takovej, tak ho ten druhý hned zvedne. A pokud je ta parta vyloženě v háji, že se dostala do nějaké situace, tak je úplně v háji a tohle jim nepomůže. Prostě jeden umře, druhý k němu přiběhne, začne ho resovat, v tu chvíli dostane damage jak svině a umře taky a už tam jsou jenom dva a ti dva, když je poresují, jak? Takže jako, fakt si nemyslím, že by to bylo nějak jako hloupý. Garne, tvůj hater se ozval. Jo, co jsem řekl? Ať chvíli mluví AJ nebo Eraser. Eraser už dlouho nemluvil. Ať nic řekl. Eraser, nechceš něco říct? Něco. Ok, tak já budu pokračovat. Ozval se můj hejter, jej, nemůžeš být aktivnější třeba, prosím. Jo, jinak hej, zkoušeli jsme být aktivnější, lebo on se potom cítí méně cený za to, že máme zjet, že on jasný hejter. Jo, oni mají více, protože jasný. Miša.cz, zkoušeli jste, jestli už je už chat propojený třeba i s SC2? Ne, nemám přátelé, ale měl by být. Je. Už je cross game, že jo, takže včetně přátel. Ale já jako jsem hovoril, on už je plně implementovaný do Battle.net 2.0, no. Takže... implementovaný je tak, že když se někdo logoutne, tak to tady napíše, že je offline 369 522 hodin a 53 minut. Takže... a to už je sakra dlouho, co hraje tu betu. Jo. Takže jako nechceš být asi přes 250 000 hodin offline. No, tak možná trošku. možná trošku nechceš. Já jenom kouknu ještě na ty otázky. Tohle jsme řekli. Jak se dostanu k mrtvole, když umřu, no? To jsme právě ukázali. Musí vás zvednout spoluhráč. Mimochodem, abych to ještě dokončil, tu svoji myšlenku. Na hardcore vám ten res úplně k ničemu. Tam fakt fungovat nebude, nebojte se. Tohle budu cenzurovat. Dirty, ale.
Když k tomu úmrtí na hardcore objevily se nějaký zprávy. Oživení v solo, že máš smůlu, zjevně. Objevily se nějaký prosby, jestli by se nemohli inspirovat jako brzo vydávaný hře Guild Wars 2, kde postava, když je zraněná smrtelným útokem, tak si lehne a ještě chvíli může bojovat o svůj život, než úplně umře. Může se stát, že třeba začne prostě se změnit skillbar a začne třeba potom nepřítel jázet kámen. A nebo se snaží vydrápat mačkáním, bušením jednou tlačítka nahoru. Objevilo se, nikdo to ještě teda nekomentoval v blbostech, ale objevilo se to na fóru. Možná zajímavá volba, dát šanci poslední příležitost se z toho dostat. Přesně tak, to systém funguje v Borderlands. Ano, přesně tak. Je to docela dobré. Tam celkom dobré, až na to, že Borderlands je first person shooter, takže má to isté obmedzenie. Ale tento systém si myslím, že by mohli vyskúšať. Mohlo by to byť celkom zaujímavé. Určite by to mohli skúšať. Neviem, ako by to previedli v Diable, aby to nebolo buď príliš slabé, alebo príliš silné. Jinak, když se teda teď, když Darta bych neresnul, tak se objeví prostě ve vesnici, což je poslední checkpoint. Já se vám vždycky objeví checkpoint přes celou obrazovku. A na tom checkpointu se potom ten hráč objeví. Strok se ptá, jak je to sklás s specifickými itemama? Opravdu se vyplatí je používat? Jsou zpravidla silnější než všemi používané zbraně? Vyplácí se je používat proto, že mají class specific staty. Což znamená, že pokud máte toulet pro Demon Huntera, což je class specific item, tak na něm máte většinou Hatred Regeneration, máte na něm většinou Discipline Regeneration. Když máte orby pro Wizarda, tak tam máte, že Arcane Power when critical hits. Když máte pro Barbariana nějaký Mighty Weapons, tak tam je zvýšený Fury Regeneration a podobně. Takže vyplácí se používat proto, že dávají tyto class specific staty. Ty staty na ostatních itemech, teď si nejsem jistý, buď se nevyskytují vůbec, anebo málo, takže. Ale teďka tady zajímavý dotaz. Moment, teď tě přeruším, teď dostanu epický achievement. Možná. Jak to, že? Dostaneš? Byl jsem podveden. Jak to? Dostal, já to vidím. Jo, mám ho. Takže už mám, yeah, progress overview, 100%, haha, overachiever. Jsem nejvíc epický, hustodémonský, akorát se mi tam neobjevila ta animace k tomu, ach jo. Takže tohle považujte za první overachiever v České republice. A slovenské. Jestli to udělal někdo jiný, tak se mu omlouvám, ale nevím o něm. V pořádku, my tvoji omluvu přijímáme. A ty jsi to neudělal, takže. Ne sám, čili se to nepočítá. Jo, přesně tak. Dělali jsme to dva na jednom accountu, takže. Ty teď bereš jako postavu? Teďka hele, k tý zajímavé otázce, ke který by se mohl každý vyjádřit. Tomas 1 se ptá, nepřipadá vám, že Diablo 3 ztrácí atmosféru tím, jak je moc závislý na online? Tím nemyslím nutnost online připojení. To jsem nepochopil. No, zkus odpovědět na to, jak to chápeš. Jako, jestli tím, že, jo takhle asi, možná vím, jak to myslí, a odpověď je, ne. Because? Because, jako proč ne, že? Jako někteří lidi se pořád, nerad bych tu diskuzi znova otvíral, ale někteří lidi se prostě jaksi nedokážou, request invite, nedokážou smířit s tím, že Diablo 1 byla, nepočítám Hellfire, úplně bez multiplayeru. Dvojka byla single player multiplayer a trojka je hold už jenom multiplayer. Jde vidět, že když se podíváte, tak Darkspore je hra, která vyšla nedávno a je taky. Je úplně na stejném principu postavená jako Diablo 3. Sice se nehraje, ale nehraje se z jiných důvodů. Doufám. No, jinak a jinak třeba Torchlight 2 taky už říkali, největší nevýhoda Torchlightu 1, největší shit je, že nemá multiplayer. Takže ve dvojce multiplayer, největší důraz je kladený na multiplayer, takže takhle to prostě funguje. Akční RPG, hrát solo je prostě nuda. Když chcete hrát solo, tak je mnohem lepší si zahrát Skyrim, podle mě. Pokud chcete hrát akční RPG, tak jedině v partě masakrovat tuny zombíku. Proč bych měl masakrovat sám, když můžu masakrovat třeba s Eráskem? Jej, to jsem já.
Takový výkřik. Já ještě doplním k tomu, že... Mimochodem, nevím, já jenom tě do toho ještě skočím, nevím, jestli nevidíte toho, Dirtyla. Já nevím, co to je, jo. Hele, já tě nevidím. Počkejte. Já tě nevidím, ale... Ona ta otázka nebyla totiž celá, mně přišla jenom část, takže celá otázka zní. Nepřipadá vám, že Diablo 3 ztrácí atmosféru tím, jak je moc závislý na online? Tím nemyslím nutnost online připojení, ale tím, jak je všude možno chatovat online aukce. Navíc jak na to koukám, tak využili hodně věcí z WoWka a z budoucího datadisku k WoW a talentům. Navíc nevím, proč ten, co měl ten dlouhý monolog, říkal, že Brzárnu jde hodně o příběh, když ve WoWku a Kataklizm to zdání zabili. Mimochodem, ten monolog jsem měl já, taky trochu. Já něco by som k tomu velmi rád povedal. Tak za prvé, talenty z WoWka jsou inšpirované právě naopak diablovými skillmi. To je jedna vec. Druhá vec je, že to, že zabili príbeh v kataklizme, je len tvoj subjektívny názor. Tretia vec. Jako úplne zničím. Proste tvoj názor je invalidný. Tretia vec. To nemôžeš povedať, že je to zabitie atmosféry tým, jak je všetko integrované do online. Keď nechceš používať aukciu, kdo ťa nutí. Keď nechceš používať chat, kdo ťa nutí. Keď to chceš hrať ako single player, tak úplne v pohode to môžeš hrať ako single player, len musíš byť stále pripojený. To je jediná malá vec, ktorú musíš splniť. Môžeš to hrať single player, ako chceš, môžeš to hrať multiplayer, môžeš to hrať single player. Dokonca v single playeri, keď stlačíš escape, pridali pauzu. Aby single playeri si proste mohli pauzovať, keď budú sediť na záchod. Úplne bez problémov. Nikto ťa nenutí. Keď by ťa niekto nutil, tak áno, máš pravdu, ale nikto ťa nenutí používať tieto online prvky, oni sú tam pre tých, kto ich chcú používať. Keď nechceš, nemusíš. Dá se říct, že pokud to chceš hrát jako single player, tak jediné, co tě omezuje, je jakoby, že k tomu máš DMR ochranu, dá se říct, nebo jako má třeba Assassin's Creed. Ano, DRM. Avšak tato DRM ochrana nie je velmi, velmi labilná, jako například prvých týždňa Assassin's Creedu. No, přesně tak. Diablo jednička mělo Battle.net, jo? Ne. První bez datadisku. Ne. Co? Jo. Ne. Jo. Diablo 1 má Battle.net. Ještě stále funkční. Fakt? Mhm. Like a boss. Ne, já myslím, že multiplayer přidali v Hellfireu, ne? Ty vole. Já to vygooglím prostě. Mhm. Já to klidně zapnu, to Diablo 1. Bez datadisku není problém. Dobře. No. No, řekněme, že je to můj fail, ale stejně se mě to nezdá. To je... Já bych som len rád věděl, že či to na tento konkrétní divák s touto konkrétnou otázkou je spokojený s našou odpověďou, lebo ak nie, tak můžeme se dále bavit. Dobře, Razer se mýlí s odpuštěním mele blbosti. Aukce mi nevadí, ale je to tak, počkej, pro mě je to trošku lámaný. Máš hitra, Razer, tady ti to pošlu. Teď ti to pošlu, příště to nahlas, mě se to špatně čte. Jo, moment. To poslám. Jo, už jsem viděl Monkl Will Winder, tyhle. A viděl z můj stroj. No a teď mi došel hejtrin. Ach jo. Hejtrů máš dost, ne snad? Já chci hejtrin, ne, já mám málo hejtrů. Akorát jeden je to stabilní. Dobré. Zaprvé, to nebolo ofenzívne, to bolo len veľmi, veľmi polopatistické vysvetlenie. Takto. Tento user tu na hovorí, že... Nebudeš rozebírat príbeh WoWka, prosím. Nie. Dobre. Ako je aukcia prepojená s obyčajným príbehom, neviem. Nie. Ale... Nie som si vedomý toho, že by bola aukcia v Diable prepojená s príbehom. V zmysle, že musíš použiť aukciu a chceš ísť do ďalšieho aktu. Kde to tam je? Ak je tam niečo na tento štýl, tak sa ospravedlňujem hlboko a budem teraz zastanca nejakej čudnej inej veci. Ale pokiaľ to tam není, tak mám pravdu a nikto mi to nenutí. Druhá vec. Ja som videl talenty v Panda datadisku.
A musíš si uvedomiť, že talenty v Panda Data Disku sú na chronologickej postupnosti neskôr ako skilly v Diable. Čo z toho vyplýva? Je těžko říct, jestli byly zveřejněny až později, ale jako každopádně minimálně vymysleli jeden koncept a ten aplikovali do dvou her. Ano, minimálně. Takže nemůžeš povedat, že Diablo kopíruje dává věci od Vouka. Pri najlepšom je to jeden koncept, který vymysleli univerzálně pro obě dvě hry a reálnější je to skôr tak, že vymysleli koncept pre Diablo, který a aplikovali na Vouko. Jelikož když si chronologicky projedete zprávy, tak Jay Wilson prohlásil, že už od loňského roku někde nějak to pracují na těch skill runách. Už, to, už, to, už tehdy to upravovali, takže jako ono, nevím, co bylo dřív, jestli Vovko nebo Diablo, jestli slepice nebo vejce. Co se týká, jako, já len, aby som na to tak úplně podrobně odpovedal, tak co se týká talentov mistrov Pandaria, hej, to je ten Panda Data Disk, ich dôvod pre zmenenie tých talentov je v praxi ten istý, prečo zmenili skilly v Diable, a to je to, že nechcú mať takzvané tie filler talenty a chcú mať proste zábavné talenty a chcú mať talenty, ktoré ľuďom dávajú nejakú zábavu, nejakú možnosť voľby, nejakú možnosť customizácie, ktorá má zmysel. To znamená to, čo v Diable. Takže nevidím problém s tým, že v dvoch hrách použili podobný alebo rovnaký koncept, keďže ten koncept má rovnaký cieľ, ktorý rovnako dobre spĺňa v obidvoch hrách. Padl dotaz, nevidím tam žiaden problém. Padl dotaz, co tu dělá společník, jak vidíte, tak právě zmizel. Šlo jenom o to, že toto je quest, kdy templáře získáte. Pokud jdete single player a máte sebou už pomocníka a jdete ten quest znovu, tak máte sebou dva pomocníky. Je to trošku, killer toho příběhu, ale je to divný, ale je to prostě je to tam. Taky eventík, to je v pohodě, si myslím. Je to jenom tady tato část, takže... Byl tady takový malý dotaz k tomu, jak teďka mluvíš o nich. Teplákovou soupravu dostávají nebo mají nějakou základní? Tepláři mají epickou teplákovou soupravu na sobě, ale můžeš tím dát, co chceš. Takže mají nějakou začátečnickou? Něco tam mají, ale je to strašně slabé. Můžeš jim dát... Můžeš jim dát k teplákové soupravě i můžeš dát prsten, dva prsteny, amulet a mají, já nevím, jestli ten předmět zrovna mám u sebe, nemám, prostě jeden unikátní, nebo takhle, může nosit jenom jeden předmět a to sice kopí. Tady ty sekery a tak, ani ty axky dvouruční a nějaký ty polármy, to nemůže nosit, může nosit jenom jednoruční prostě kopí a štít. Plus dva ringy, teplákovou soupravu a amulet. Členku a počítko na ruku. Jo, přesně tak. A mám tady poslední dotaz. Teda prosbu od Flasiho. Udělejte stream Diablo 1. A to by možná i šlo, ale problém je, že ten Battle.net jedničky je velice špatný na tom spinningama z Evropy a podobně, takže bych možná hrál já a možná ještě někdo jiný, když jsme se po půl hodině k sobě vůbec dokázali propojit. Jinak hra samotná už nelaguje, ale to spojení mezi dvěma hráči je strašný problém. Přece jenom už je to stará hra a ty servery asi neudržou, jak by měly. Jinak dojedeme asi tenhle Skeleton King Run, nám to na mapě už ukázalo, kde je další portál. A bude, kromě té pauzy hra se nebude nijak lišit mezi singlem a multi. Ne, nebude. Až na pauzu a toho followera. S tím, že kdykoliv můžeš přejít z multiplayeru do singlu a naopak. To znamená, že můžeš si říct, že třeba OK, tak nejdřív si už nějací lidi to psali na fórum, že fajn, jakože tak nejdřív si hru v klidu projdu sám na příběh, aby mě nikdo neotravoval, třeba normál. A až dohraju normál, tak s tou samou postavou může žít multiplayer, což je podle mě docela v pohodě řešení. Právě jsem našel slogan dnešního streamu od Devil Wolfa. Tepláková souprava, kule si dej doprava. Ach bože. Nie, neverím tomu, že si naozaj povedal túto vetu. Neverím tomu. Podľa mňa sa mi to len zdá, za chvíľu to zobudím a svet bude úplne bez problémov, lebo AJ nepovedal to, čo sa mi zdalo, že práve povedal. Ale on to naozaj nepovedal, takže je všetko v poriadku. Inak ten strejf je strašne slabý, síce vypadá hustie, ale ako je strašne slabý. Prečo ho používaš? Pretože strejf!
Kojt tady říká, že pokud něco nezměnili, tak teplář může nosit jakoukoliv close range. Ne. Mě to řvalo, že chce jenom tu. Tak já pak Dirtyho vykopnu, až to zkusím na konci streamu. Sorry, Dirty. Kopii. Cože? To je jedno. Jestli levelují pejsci spolu s postavou, já myslím, že to je skill, že oni nemají level. A oni se skillují s poškozením zbraně, a ne s postavou. Ano. Jinak to, co se týká toho, že zítra by měli rozdat asi 9000 klíčů Blizzardi do Evropy na opt-in, tak to je pravda. Což znamená, že všichni se koukněte do e-mailu zítra, jestli vám náhodou něco nepřišlo. A jinak kdo tvrdil, že Demon Hunter je slabý, tak jako... Dobře. Radši nekomentuješ, aby si nebyl nervózně a agresivní. Tak jako já bych tomu typkovi, jako já nevím, já jsem mu to tam aj postoval a pak aj nějaký... Myslím, že on dokonce mě na to reagoval, jakože OK, že ty moje argumenty bere nebo něco takového, ale prostě ne. Jako ve chvíli, kdy mám 90 DPS, tak fakt jako ne. Možná na podcast bychom si mohli nechat ten tvůj banana hate. Hej, banana hate, no, tak můžem. Který máš připravený. On je to asi dva týdny už možná starý. Typek napsal, jeden borec napsal na NC Gamers jako kritiku na to, proč je Demon Hunter slabý. Tak já napíšu kritiku na něj, proč si myslím, že on je idiot. Kolik máš DPS-ko, prosím tě, Dirtíku, to mě fakt vysvětlí. Jestli máš víc jak kilo, tak se žeru banán. Fajn. Dobře, no. Tak ještě to dokáž. Budeš muset dát pejsku, nejsou závislí na gíru, ale jsou závislí na vašem levelu, na pasivkách. A to je všechno. Jo, dá se říct, no. Pokud myslíte i různý regeny, jak se regeneruje jim život a další vlastnosti, tak to už je pak gír. Všechno závislá na jedna pasivka. Na gíru, dá se říct. Jinak, řekneme to s tím podcastem? Okay, necháme překvapení. Žádný podcast nebude. Povíme jen toľko, že se těšte na podcast a my se těšíme na podcast a všetko je podcast. Jo, okej. Okay. Teď uvidíte epický Daddyho Whirlwind, kdo by nevěděl. A pak se rozloučíme, co chlapí? Pak se asi rozloučíme, že mám to zase tak nějak. A tady toto, když se teď podíváte na ten jeho health bar, tak toto je prosím rapid fire. To není dirty, ale to je rapid fire, věřte mi. Dirty to dělá jenom zajímavější. Jo, dirty tady jenom aby dělal vědlovi. Tak hnusný kurzor tam není. Ten problikávací, jestli myslíte ten bílej, který se tam ukazuje. Ale hezký prsten. A jestli myslíte ten takový ten zlatavej, je na to strašně moc topiků, ale je tam i dokonce petice, aby se vrátila ruka z Diabla 2, ale zatím nevyslyšen. Dneska tak už je. Můj Whirlwind. Ne, Dirtyku Whirlwind, ne. Otázka. Proč nejste oficiálnou Diablo fan stránkou, by taky by se nám zlišli. Nám by se taky zišli, no, co pak o tom, ale... Zatím jsme ignorováni. Ne tak úplně, ale... My jsme se domluvili, že na to dáme zatím s Jamesem informační embargo, ale řeknu vám to asi takto, děláme na tom. Kdyby... Po začátku tohoto webu. A řekl, jo, asi tak, jako takový off-topic, jako žádost o oficiální fansite program, tam Blizzardu leží už 2 roky. Nebo respektive takhle, první žádost jsme poslali před 2 lety. A což znamená jakože... Takže možná jednou si prostě... Jo no, taky jen. Nemusí, taky můžu, no. Asi udělám ještě nějaký epický banner. Arde, mám pro tebe epickou kuši, přijď do hry. Zapomeň. Bez srandy. To bude zase nějaký fail úplně nejvíc. Není.
Máš tam Eraser, máš tam další. Máš tam další teda ne, tak vývoj situace, můžeš ho komentovat. To je ten jistý člověk? Já prosím. Ano, to je ten stejný člověk. Co se týká, já ještě, co se týká kooperace Diablo. Co se týká kooperace DiabloFans.cz a DiabloFans.com, tak existuje jistý způsob spolupráce více DiabloFans stránek a my v nich jsme. Oni spolupracují přes, ježiš, teď nevím, která to je, jedna Wikipedie, jedna Wikina, která dělá Diablo. Ukaž, co to je teda za zázrak. Wow. Stejně mám lepší. Ale dík, dobré, což hodné. AJ-čku, ak to môžeš prečítať, lebo mne sa budú ľudia smiať a ja by som na to teda reagoval a potom možno môžu aj ostatní, keď budú mať chuť k tomu niečo dodať. Jak je téma? OK, a tímto skončíme. Áno. WoW versus Diablo. Jej! Vám nevadí to, že i když dobrý systém, tak ho použijou ve dvou hrách? Ne. V podstatě teď je stejný systém levelů, talentů, portálů. To vám to nevadí jako hráčům, co hráli všechny Diabla? Ne. Vždyť se z toho stává akčnější vovko ne. pro hru méně hráčů s jiným příběhem. Ne. Dobre. A já bych se na to něco Oblok, povedal, ne. ak můžem. Ako ti může vadit použít jeden rovnaký systém v dvoch úplně odlišných hrách? Ako... To je ako keby si povedal, že nebudeš hrať first person shooter, lebo v obi dvoch hrách, vo všetkých hrách je rovnaký princíp. Zober zbraň a strieľaj borca do hlavy. No, spíš je to stejné, ako by ti vadilo, že třeba, že ve Starcraftu 2 máš kampaň a multiplayer a v Call of Duty máš taky kampaň a multiplayer. What the fuck? To je prostě feature té hry a pokud to funguje v té hře, tak to prostě funguje. A proč by mě mělo zajímat, že je to pro boha v nějaké jiné hře? Já nejsem troll, který bude porovnávat prostě všechny hry od Blizzardu a všechny vývojové studia a bude koukat, jestli náhodou něco okopírovali, neokopírovali. V dnešní jo, době... to máme force. No, ne asi. V dnešní době to prostě funguje tak, že hry se vykrádají už navzájem. A když to nebylo v žádné hře, tak to bylo prostě v pen and paper hrách prostě. Nebo někde, vždycky to někde někdo vymyslel, už teď, prostě v téhle době. Tak to prostě funguje. A všichni vykrádají Dirtyla, všechno je to jeho nápad, ale to neřešíme. A fakt, jako, ne. V dnešní Kdy době systém, hry vykrádají... funguje, proč ho nepoužít? V dnešní době hry vykrádají jiné hry, starší. Ale stejně v těch nových hrách, jak je to implementované, tak stejně většinou ty systémy nefungují. Pokud by to vykradli dobře, tak jako, nevím, to prostě, ne, je mi to úplně jedno. Vovko, nehraju už. A je mě to úplně ukradený, prostě jestli to tam teď dají nebo nedají. Prostě vůbec. No, jak tomu řeknu, tak jenom jednu malinkou větu. Mě opravdu pandy nezajímají, já si hraju Diablo. Jako já nevím, proč by mělo někoho zajímat, že jo, já vykopnu. Nechceš to livnout? Já potřebuji vyzkoušet toho templáře ještě. Ani ne. Dělej. Konec konců, že jo, jsou to hry od Blizzardu, takže tam prostě jistá podobnost bude, když se jim ty principy osvědčily. Proč dělat nový, nevyzkoušený, který vůbec nemusí fungovat, když mají, který fungují dobře. Přesně a lidi mají rádi. Kdyby ty principy nefungovaly, tak můžem pochopit to rozhorčeně nad tím, že ježiš, oni použili něco z jiné hry. Kdyby to nefungovalo, ale ono to funguje. A hejtovat nějaký princip len kvůli tomu, že je v jiné hře, to je velmi povrchné a takéto predsudky prostě, to není fajn. To není dobré. Ani kvůli hře, ani na hru, ani na hocičo jiné. Prostě predsudky bez akéhokoľvek podloženia nejakými argumentami a hocičím proste podložené predsudky, to nie. To není dobré. To fuj to. S tým preč. A teďka poslední věc na Erasera.
Nebojí se, že po vzoru WoWka další patche Diabla překopala její talenty a skilly úplně jinak? Jako ve WoWku nebo v Diablu? To jsem Diablu. Diablu. Ale je to no, na Erizera, protože WoWko hraje, tak ví, jakým principem to tam stále jede. Tak já na to pojmem tolko. Nie, nebojím se toho. Ničeho se nebojíme. Ale to z toho důvodu, že za prvé, ako jsem už povedal, oni mali nějaké principy vo WoWku a chceli prostě něco dosáhnout so svojimi talentami. A teraz konečně vymysleli princip, ako systém, ako dosiahnuť to, čo chceli dosiahnuť. Hej? Implementovali to do Diabla a budú to chcieť asi v nejaké podobe podobnej implementovať aj do nového datadisku WoWka. Problém s tým, že by niečo prekopali, by som nemal. Jedine, keby to bola zmena k horšiemu, ale to nezistíš dovtedy, dokedy si to nevyskúšaš. Takže bať sa zmeny je iracionálne a ničomu to nevedie. Zmena nemusí byť ani dobrá, ani zlá a no, lepšie povedať, je to zmena. Ty nebudeš vedieť, aká je, dokedy nepríde. Hej. Takže báť sa toho, že sa niečo môže zmeniť, je zbytočné a hlavne zmena pravdepodobne nepríde. Lebo je to niečo, s čím už proste spravili za 7 rokov od WoWka, od pôvodného Diabla 10 rokov. Spravili proste veľa pokroku, takže zbytočné. Sorry, keď to nedáva zmysel. Jo, jinak já se teda omlouvám, na toho templáře už jdou teda všechny milý zbraně. A všimli jste si někdo, koukejte, mám 35 magic find. S tím, že mám tady prsten, který dává milý attacker stake 4 damage per hit, což je stat Thorns, který je tady. A dává 6% better chance of finding magic items, což je magic find, což je tady. Ten mám 35 a Thorns mám 7. A když templáře vydám ten prsten, tak se mě magic find zvedne o 1. A Thorn se nehnul, což znamená, že předměty na Templářovi, možná tady ty Adventure, pohne se ten bonus experience per kill, se taky pohnul o nějakou část. To znamená, že pokud dáte Templáři nějaké věci, funguje to třeba i z Dexterity, nefunguje, asi na ty Adventure, na Gold Find, Magic Find, Bonus Experience bude fungovat, že nějakým koeficientem, pokud mu dáte předmět, se to převádí na vaši postavu, takže něco jako boost solo hráčů trošku, tím, že hraju sami, že by se vyvážela ta výhoda, ta nevýhoda. Docela zajímavé, no. Ale nikde jsem o tom teda neviděl, že by o tom někdo mluvil, nebo že by psal, nebo tak. Těžko říct, no. Nebo jsme našli book. To je asi vše, přátelé, teda. Beta klíče se rozdávají náhodně. To asi nebudeme prodlužovat, ne? Asi to nebudeme prodlužovat, no. Takže, co se týká dnešního seocu, tak končíme. Pokusím se to na YouTube hodit co nejdřív. Dneska vás tady provázeli AJ a jeho epické skilly a skill runy. Mějte se sklidě a půjdu na oběd. Dirtyl a jeho epický monk v teplákovce s velkou dlouhou tyčí. Ahoj. A Eraser alias WoWhater a náš ten newsfeed. Dobrý den, dovidenia, dobrou noc. A já jsem Garn a toto byl projekt Carpinus na webu diablofans.cz. Koukejte se na nás ideálně. Úplně nejvíc ideálně si nás lajkněte na Facebooku, který je samozřejmě... A ještě ideálnější, pozerajte na Carpinus podcast, který budeme vysílat ještě blíže upřesněnou dobu. Jo, přesně. Takže sledujte web. Máme Facebook, máme YouTube a můžete nás ještě subscribenout na Twitch TV. A máme vás rádi. A máme vás rádi. Máme všechno a máme vás k tomu ještě rádi. Takže to je od nás vše. Mějte se. See ya. Ahoj.